Takže čau, zdraví vás Mr. X-Ray u dalšího gameplaye na hru Call of Duty Modern Warfare 3. Dneska si zahrajeme Team Deathmatch. A snad už ten zvuk bude lepší, protože jsem stlumil zvuky ve hře. Sice ne, protože nevím, jak se stlumuje jako audio, jako normálně ty, prostě tu muziku, ty soundtracky v menu vím, ty jsem stlumil. A pak jsou vlastně normální zvuky a ty nevím, jak se stlumují, jestli se to dělá nějak přes Steam, ale normálně v options, v audio tam to není. Jo, takže mělo by to být v pohodě, jakž takž ty zvuky, doufám, že to dneska nebudu lamit. Jak si můžete všimnout, mám level 44 a dneska by to mohlo klapnout. Snad to nebudu lamit a snad to dneska hlavně poběží dobře to natáčení. Takže tak. Pa. Takže zvuk by měl být lepší, ovšem já to budu lamit jako vždycky, takže si upravím sluchátka. Tak, dobrý. Nastavíme mikrofon. Jsem si všiml, že v tom minulém díle, že jsem do toho tak funěl, že to je strašný, tak si musím dát nastavit. Tak. No, snad mě budete slyšet dobře. Spolubydlící na internetu si budou myslet, že trpím samoomluvou, ale snad ne. Ale to načítání ty stránky je velice pomalé, protože oni už budou pěkně rozehraní, takže to mě velice štve. Ale snad to bude lepší. Dlouho jsem vlastně nehrál Call of Duty, naposledy předevčírem. Takže tak. Jinak do budoucna plánuju nějaký soutěže. Pokud teda budou nějaký odběratele a nějaká sledovanost. Takže tak. No, konečně to vypadá, že by to mohlo být. No, honem, ale i moje babička běží rychleji. No, ale tak co bude? No a vypadne to ještě k tomu. Za to se omlouvám, ale za to nemůžu, já tady mám velice rychlý internet, ale prostě nevím, co to blbne. Doufám, se omlouvám. Ale to asi neslumím, to jsou asi nějací postižení lidé. Asi, ale myslím si, že v takových ústavech pro postižené by neměli pouštět takové hry na to, že by mohli vůbec hrát nějaký hry a ty pohní to načítání, tyjo, to je strašný. No jedu, hop. Jak dlouho tady na tebe budu čekat? No nic. Já to asi s takovou pauznu a zapnu to, až se to načte hlavně. Jo, asi jo. Tak jo. Takže jo, jsem zpět, dokonce se to aj načetlo, vypadá to v pohodě.
Snad to i dokonce v pohodě bude, takže jdeme hrát. Internet by měl být v pohodě, protože to mám pichlý na kabel. Vlastně mám zapichnutý kabel v notebooku, bez dvojích smyslů, že by si myslel někdo, že to mám zapichnutý někde jinde. V notebooku to mám zapichlý. A dívám se na FPS a jsem úplně mimo, protože vůbec nevím. Aspoň něco. Jo, super, takže jsem ještě dostal kudlou. Dávám takovou kontrolní otázku. Když máte na zbraní bodák, myslíte si, že má být ostrý nebo tupý ten bodák? Nechám vás chvíli přemýšlet. Správná odpověď je, že bodák má být tupej. A proč? Protože kdybyste ho do někoho pichli, tak mu to ty orgány nerozřízne, nebo neprořízne, ale roztrhá. A tím, že se vlastně roztrhají, tak se těžko dávají, jak kdyby dohromady, nebo nevím, sešili, nebo... A já to prostě lamím, takže já se musím fakt rozehrát, mě to trvá trochu díl. Ano, máme tady i borce, kteří si to normálně dávají. Já mezi ně samozřejmě nepatřím, protože kdyby ano, tak už mám asi trošičku jiné skóre. Nehledě na to, že tady ta mapa mě ani moc nebaví. A tady ty šmejdíky s těma brokovnicema, to se asi ani moc nedá popisovat, to je takové hraní o ničem. Ale nebudu nic říkat, protože jsou i tací lidi, kteří by dokázali říct to, že já zase používám overpower zbraně a to je stejně jedno, protože jsem lama, takže... No a já se fakt musím soustředit, já se nesoustředím. Takže... To je moje chyba. Damane, co se to děje? To je zajímavý fakt. Ne. Si zkusím změnit zbraň, ale zbraní to nebude. Jinak přemýšlím o tom, že si koupím Black Ops 2. Takže z toho by taky mohly být videa. No. Ještě, že to hra skončila, protože to je strašný, na to skoro se ani nedívejte, to je něco tak strašného, že... Já nevím, asi půjdu spát, nejde mi to, nedělám si srandu. Pokusím se to napravit, underground radši, sice tady na té mapě si to taky moc nedávám, ale... Co už. Brr. Ano, mám novou hodnost, to je super, úplně bomba. Úplně z toho nemůžu. Úplně... Ty brďo. To zase bude čekat. Budeme čekat. Chybí tady hráč. No. Stojí to za prd.
Já chci level 50 na ACR ko. Onem. Jeda mané. To zase bude. Ono se totiž... Když to načte rychle, tak je to lepší, protože prostě když se připojíte do začínající hry, tak je to lepší, než když se připojíte prostě v půlce hry. Když se připojíte, to je marný. Málo kdy se stane, že se chytnete i vlastně v půlce hře. No, tak už bys to mohlo načíst konečně. No, aspoň tak. A jdeme hrát. Pokud se tomu bude moc dát říct hra. Já doufám, že jo. Ani to není moc rozehraný, takže ještě lepší. Víme, že ty šmejdíci budou tady. A Flygun.cz právě hraje Modern Warfare 3. To je borec, sakra. A má můj obdiv. Díky němu hraju Modern Warfare 3. A díky němu jsem taky začal natáčet, takže... I když... uvidíme, no. Jsem mrtev. Jo, a zase já... To není možný, já přece nemůžu být takovej magnet, jo. Na ty predátory. A zase já. No ty... Aspoň něco. Ano, P90. Teď začínám uvažovat, jestli toto video vůbec vydám na internet, kur. Nebudu sprostej. Ne, asi ne. Toto je marnost. Mně to prostě dneska nejde. Ne, nepůjde, prostě ne. Ne. Prostě mě to dneska nikdo nepřeje asi, nebo já nevím. Já prostě nechci. Jo, připadá vám to normálně, tady ten troll, nebo co to je?
Jasně, 2 na mě pojďte. Já teď asi budu sprostej. I tak. Jo, jasně, však já si vystřím klidně 3 zásobníky do těch schodů. Jejda, mane. No jo, mám zase přeplou míst zase, že? Dneska to úplně upřímně stojí za hovno. Že bych to zakřík? Jo! Pardon. Ano. Ano! Tak se mi to líbí! Lidi, je to zase jenom kvůli vám a je mi to jasný! Ano! A teď jsem to zakříkl, no. A samozřejmě, že jsem na Final Kill Camu ani se nepoužil ty 2, takže to je moje smůla prostě. A zase jsem to získal u konce, že? A doufám, že aspoň mám... Ano, a mám pozitivní gáda, já jsem první v našem týmu, ano lidičky, tak jak vyhrál včera Štěpánek, tak dneska jsem vyhrál já. To je super. A taky jsem myslel, že prohraju, tak jak asi Štěpánek včera. Kdo neví, kdo je Štěpánek, tak je to tenista, pěkně prosím, český. Super, lidičky, jste super. Já vím, že jste mi sice nefandili, ale tak třeba jo. Prosím. Jo, i pro toho... Jenom by mě zajímalo, ten kdo to prosím vás... Přemýšlím, jestli se nepřipojíme za flygunem. Asi jsem přišel na to jak. Au! Moje uši! Au! A jestli to půjde, tak bychom si zahráli s flygunem, třeba... Ne. No, takže si nezahrajem s flygunem. To bylo ukvapené, ale zkusil jsem to. Někdo mi napsal na Facebooku. Asi ho zabil. Vůbec nevím ani co flygun... A nevím ani jestli si ty mapy stavuje zadarmo, nebo jestli se za to něco platí. A jestli se za to něco platí. Ani se nechci vůbec kupovat ty DLCčka, ani nic podobného. Ale hard mapu, tu mám rád. To bych se mohl dneska zvládnout.
tohle bych taky mohl mít v pozitivu v celku. Dneska by to šlo. A co by šlo? Říkala si, že jednoho krásného dne se zbalíš a vypadneš. Bazinga. Ale já si srandu. Sice to nebylo vtipný, ale... Třeba se někdo zasmál. Bazinga. Aha. Ano, ne. A uvidíme a... Ano, tady je to řežba, A já jsem se zase zakoukal do FPSek, byl jsem zažranej do toho tunelu tam a nemohl jsem tomu až odolat. Takže já se na to vrhnu, pokusím se to tam možná i zredukovat, to se ještě uvidí, takže asi ne. A myslíš si jako, že když máš 56. level, takže si něco víc než já? Ano, jasně, borec s brokovnicou, že jo, protože on by to bez brokovnice nezvládl zblízka. Když chcou být overpower, tak budeme taky overpower. Hop. A má to i s headshotem. Ano. Úplně fakt super typci. Ano, tak teď vidím úplně hovno. Ježiš, ty uhnitý. No super, debil jeden. Takový spoluhráči opravdu miluju. No, super. A ještě se mě to seká, nevím proč. Jo, pomalý FPSka, zase proč. Do prdele. FPSka si zpamatuju trochu, ne? No, najednou to jde. No, to se zase zakřik, že? Ne, nejde to prostě. Nejde to. No. Super. Takže teď budu mít omezený skore zase jenom kvůli blbým FPS, no to je super. Nesekej se. To jsem prohrál s zase odporným skorem
protože jsem měl zase posraný lagy, fakt kvůli blbým FPSkům. Já se na to asi... Ne, budu mluvit slušně a nebudu na to kašlat, dáme si třetí hru nebo koliká to, čtvrtou. Pokud to nebude lagovat, jestli to bude lagovat, tak se na to vyprdnu a končím. A víte co, já změním mod. Dáme si tam free for all. Čau, já vás zdravím u mého videa. Jsem tady Co to je? To mám ještě na verzi 1.3.1. Sorry lidičky tady za tu poslední sračku, co to se to pustilo, já se totiž spustil Google Chrome a vůbec nevím proč. Takže za to se omlouvám. Takže čau. A mějte se krásně, lajkujte, odebírejte, pokud se vám to líbilo. I kdyby se vám to nelíbilo, tak lajkujte. Nic, mějte se krásně. Čau.